Sabinko, co tebe dorazilo? Jak si toto můžeš dovolit? No, nás je tady 30. Je to tady. A my tady čekáme, že nám ukážeš nějakou show a ty se rovno jako odporučíš někam do prčic. A já tady na tebe koukám, co začneš a ty tam takhle. Namotáváš Zuzku z boku, ze předu, ze zadu. A já tady. Halo, no, no, dobře. Přejdeme tyhle ty frustrace. A vidíš, jak si dopadl? No, takže ahoj, já se jmenuji David. A chtěl jsem se tu stavit do Bratislavy, abych našel pro svůj život to pravý. Všechny jste nádherný. Gabika strong woman. Gabika umí utáhnout Boeing, auto. Umí utáhnout vlak. No, Gabika má taky ráda mladé. Gabika prostě mladé zajačiky. A jí se líbí mladí kluci, no jistě. Taky mladý, podmanivý a tak. Můžu ti dát jednu otázku? Jednu otázku ti chcem. Já se strašně těším, na co se zeptáš. Pojď. Náhodou nie si panic? Celou dobu jsem si o tobě, Zuzany, to myslel, že ty potřebuješ submisivního chlapce. Na mě působí jako jemná duše. Myslím, že my jsme si v něčem strašně blízký. Působí na mě velice jemně, citlivě. Je to člověk, který má určitou obrazivost, je ohebný. To znamená, že se dá zmanipulovat tam, kam ty zrovna potřebuješ. Tak co ti na něm vadí? Tak já jsem si dneska večer naschvál nedala nohavičky s tím, že možno v poslednom kole něco bude, ale ty, keď si sem přišel, jakože můžeš být ohybný, nevím čo, ale začal si rozdávat pusinky, čísla na všetky strany, tak to já nemůžem. Jo, takhle. Promiň, nohavičky, abych to přiložil, to znamená kamaše? Ty jsi dneska nevzala kamaše? No, myslím, že jsou to kamaše. Kalhotky, to jsou kalhotky. Kalhotky. A pardon, já se omlouvám, já jsem si říkal, tebe v kamaších, to bych do tebe netyp. I když, kdyby jsme šli bobovat někam na sněhu, že jo? Však toto, no. Jasné. Páčil sa mi od prvého momentu, hneď ako som ho zbadala sedieť v tom výťahu, bol originálny, také babetko, strašne sa mi zapáčil hneď. Ta slečna, ktorú som si vybral, se menuje. Mne to teďka vypadlo. Tak ja som mala už strašné stresy z toho, keď sme tam ostali proste iba my dve. Ale ja to vedel. Ešte stále sa klepem, takže strašne som šťastná, že si vybral nakoniec mňa. A nebude ľutovať. Si nespomenul.